Takže zdarec si jmenuje Bukk a vás vítám u dalšího pokračování u hry Plants vs Zombies. A my pokračujeme se v adventuru, protože minihry si dáme až nakonec. Nejspíš, určitě. Jo, jasný, určitě. Tak, co nás tady čeká? Týpek s delfínem. No. Tak, to bude asi nebezpečný. My si dáme slunečnici, repeater, tohle. Určitě tohle, ať můžeme stavit i na vodě. Tohle. Tak, a teď si musíme vybrat. Jsme dostali tohleto minule. Ale když asi je zapálíme, tak je nemůžeme mrazit. To by se trošku od sebe, nebo to by se trošku hádalo, ne? Ale možná bychom mohli zkusit tohleto. Tady žádný mrazící není, tohle nepotřebujeme. Zkusíme tohle. Je to nějaká sranda asi. Jo. Takhle. I can set blind. Jasný. Jdeme na to. Pěkně zvesela. Hnedka plný sluníčko. A počkáme si na první týpka. A se zřejmě na tohleto, jak to bude vypadat. Měla by to být něco jako vodní mina. Tak, už nám jde první týpek. Jo, tady jako nahoře hnedka, jo. OK, tak pojď. Už, protože máme přivítání. Tak už vím ořech. Ořech ještě nebudem dávat. S oříškem ještě počkáme. Jenom chvilinku. Jo, už vylezla. Ještě pár. No i když. Jo, už je tak moment. To je zase 1, 2, 3, takže sem. Tak, dobrý. No, to je už je druhý, ajaj. Ale jo, to půjde. Puf. Hnedka druhou tam dáme. Tak, tady dáme už rovnou tenhle ten. Tak a už budeme stavět na vodě sluníčka. Slunečnice. To je jedno. A už budeme mít za chvíli na první repeater, nevím kam ho dám. Jo. Hnedka je to jasný, takže hnedka půjdeš sem. Tak, hnedka slunečnice a už můžeme i další ořech. Což je 8. Půjde sem. Ajaj, dole potřebujeme repeater. Tak, mina hnedka sem. Ale my potřebujeme ten repeater sem, nechci, aby nám ožral oříšek náš. Tak, špálej, dobrý. Tak, další slunečnice. Lilipe. No, chroustnul si parchant. Tak, co? Jo, tady to máme obrněný. Ale tady ne. Tady něco potřebujeme. Na to se ještě nebudeme stavět, potřebujeme repeater. Tak. Skvělý. A pan kuželák. Pomalu bude první vlna. Ale my už máme slunčice kompletně hotový. To je luxusní. Jo, nahoře nám jde. Potřebujeme repeater nahoru. Zase bude to podobná taktika jako vždycky. Ano, spíš identická. Tak. Jo, to už nepotřebuju. Že ta taktika se osvědčila. Nebo aspoň mě. Tak my teď potřebujeme něco semhle. Ale co kdybychom zkoušeli tohleto? Takhle. Wow, takový zákeřnej. Na této týpka s kuželem na hlavě. Zkoušíme nové věci. No, tak se ukaž, co děláš. No, chvíli napětí. Wow, dobrý, jak to zmizel, chudák, pod tím. To je skvělý. Tak to se určitě hodí pro nějaký vodní příšery. A docela i rychle se to nabíjí. Ne, dáme to semhle. Takhle. Hele, jak to, že prošel? Nevadí. Tak ať. Oříšek potřeba nabít. No. Dobrý. To jsme měli. Tak kde je ten týpek s tím delfínem? Já rád bych ho viděl, co dělá. Něco novýho, ne. Jo. Už ho teď slyším. Tak ukaž, co děláš. Ty jo, ten se drandí. Hej! To je parchant. Jo, tak to je takový voštěpář. Akorát na vodu. Tak to pak jo. To je docela masakr. Ale aspoň víme, jak funguje. Další sluníčka a postavíme si našeho trojhlavce. Nevím, jak to napadlo, ale to je jedno. Až bychom si přichystali penízek. Nějakou minutu dle. Pro našeho týtka s delfínem. No, no jo, už se dítí. Tak pojď. Hop. Pojď pod vodu. Hehehe. O, to je sluníček. Koukám, že už stavím tady troj, ale nemám ty mrazící. No, tak to napravíme trošku. Což je další. Ale ne, doufám, že umře brzo. Ale jo, už jsi mrazený, dobrý. Hej. Dobrý. Musím se dělat, ne? Troupat. Můj lekín. Ty už jak to kouká, on to má i oči, o to jsem si říkal až teď. Hej. Tak hele, už se nám blíží poslední vlna. Tak to moc bonusového sluníčka nedosáhneme. Tak minulé nějakých 1200. No bylo dobrý, no, že teď bude prd. No tak aspoň dáme ještě sem na jeden. No, teoreticky to mělo stačit. Tak. Když by nás neměli prorazit. Doufám. No, chvíli napětí. Já už to slyším. Oh, delfíňák. Ale. Koho tam sakra? Zdalej dolů. Ty jak to ochutná má rychle. Ale jo, pohodička. Jak vždycky vylezou z té vody. To je krutý. Tak, co to je? Nový ořech? Ale je dražší. Dražší ořech. Vysoký ořech, a který nemůže být překonán. Ne, takže nemůžu přeskočit. To zní jako výzva. Jo, takže teď potřebujeme tohle. Tady ten ořech už ne, ale zkusíme tohle. Dál si dáme tohle a tohle, protože teď máme tady toho týpka s kulíškem. Aby nám ty neudělal led. Jako na ledu by se měl spawnovat ten nějaký zombie, takový ten, nevím jak se jmenuje, bobsled tým. No, a to fakt jako zkusit nemusím, jo. Takže to tam nechci. Tak, jedeme. Mě zajímá, kdo se nabíjí, jestli stejně jako ten obyčejný. Ořech. Ale vidíme, hrozně dražšího něco, dvojnásobně. A tak zase, jestli ho nemůžu přeskočit, tak to je docela dobrý. Že to by se nám docela hodilo. No už si jdou. Zombies are coming. Přímo na minu. Tak šup. A máme sakra. Zase 3 vlajky. Ono se to postupně stupňuje nahoru. A nám to co? Nám to nevadí. Zatím teda. Zatím to je taková pohodička. Ale to neznamená, že to bude pohodička i dál. Potom se to může pěkně zkomplikovat. Bůh více dál. A doufám, že to nebudete psát v komentáři, to nechci vidět. Já to chci objevit sám. Žádný spoiler, prosím. Ale už máme na vysoký ořech. Vyzkoušíme, ne? A nebo ne? 1, 2, 3. Wow, takový trošku větší. A tak proč ne? By byl jako na straně. Jako přes mě neprojdete. Ajaj, já už nemám na minu. Potřebuji na minu. Nebo aspoň, tak víte co, já už jsem tam repeater. Já už se ti nebudu štvát. Tak. Už jdeme stavit obranu. Nějaká sranda, ale jo, nabíjí se docela rychle, podle mě ještě rychlejc. Že by byl lepší? Tak moment, repeater, aha, nemůžu ještě. Tak teď uvidíme, jak vydrží ty tempořek, jestli je lepší tenhle nebo tamten. To se uvidí. Tady mu necháme minu. Tak, služeničice už nepotřebuju. Ale budeme potřebovat tady pítry. No, blíží se pomalu první vlna, to není dobrý. Takže rychle, sluníčkujte. Jo, hnedka tady už je týpek. Jde nám akorát do rány. I když ho nenabíjí se zase tak rychle, jak jsem předpokládal. Nevadí. Tak, co nám chybí? Jo, tohle. No jo, už nám tady běží týpek. Teď by to zrovna chtěl ten vořich tam mít. Tak, jo. Tak co, přeskočíš to? Jo, dobře. Dá si potlavně. To je masakr. Ale nejde tady dole. Ale to nás nezastraší, protože my už tady máme repeater. Tak. A když se pomalu první vlna. Chybí nám 3 ořechovy, ale ne. Týpek už si tam sprintí k nám. Nahoře doufám, že ho dá. Ale, ořech. Nečekal jsi, co? Já ti dám, to budeš přeskakovat. Hop. Tak, a máme tady vlnu. No, tady nám úplně zasahuje do naší tabulky s kytkama. Jak je vysoký. Tak něco zajímavého se řítí na nás. Zatím si ne. Což je dobrý. Jo, dobrý, pohodička. Tak, ořech. Lipad. A jo, začneme pomalu sázet ty větší. Ještě semhle, to je takový základ sem dát. Že by bylo docela blbý. No hele, tady si jde naivně skákat. Tak pojď, ty skokane. A přechod na další part. Jasně, proč ne? Tak si skoč. Buc. Tak tohle je dobrý. Jsou tak stejně vysoký, podle mě. Mně to připadá teda. Ztratil z toho hlavu chudák. Trojitá síla na vás útočí. Tak ještě jeden aspoň dolů. My to máme takový pěkně pokrytý. A budeme stavět asi ty mrazící. Ale ne. Počkej, tento přeskočí s tím lachtanem, teda s delfínem, ukáž. No, nepřeskočí, tak je to dobrý. Jo, tak další týpek. Tak to je dobrý, jo. To ty vysoký ořechy jsou dobrý. To je dobrá věc. To se mi moc líbí. Takže teď se můžu chodit klidně skokaní, jak chtějí a nám to vadit nebude. Ale netřeba, jestli nejsou méně odolnější, buchví. Vyzkoušíme, ale řekl bych, že jsou tím lepší. Zatím. Šup, další. Komu střílí tady ten? To dostřílí, nedostřílí tam, ne? Tak tam střílí až. No to je jedno. Protože tady máme druhou vlnu zombíků. Tyjo, tak tam ožírá.